Je ráno a náš pobyt v Katličeře je u konce. Je čas vyrazit a tentokrát pojedeme do terénu, takže potřebujeme nějaké lepší vozidlo. I když tohle moc nevypadá, plechy na tom jsou zvyklané, pneumatiky voježděný, tak nám snad zůstane jenom nějaká víra, že to přežije to auto a doveze nás do cíle. Jízda autem je jenom první část cesty. Teďka nás čeká nalodění. Plavba na člunu je jediný nebo jeden ze způsobů, jak se dostat do cíle. Druhý způsob je jít džunglí 25 km, ale bez přístupové cesty. Takže by se muselo jít pěšky celou dobu i s batožinama. Ale ta plavba určitě stála za to. To bylo něco, to bylo potěšení pro mysl a pro zrak. A mezi tím jsme museli navštívit další 3 místa pro kázání, než jsme dorazili do cíle. Jak si můžete všimnout, tak čluny byly docela jednoduché. Jenom kus dřevěné konstrukce, na konci motor s dlouhou tyčí a vrtulí. Cesta zabrala celkem celé dopoledne, ale člověku to tak nějak nepřišlo, díky té nádherné přírodě kolem. Celkem jsme měli 4 čluny, 3 pro pasažéry a jeden pro batožinu. Tady je naše první zastávka, Chalkhory. Tohle, co vidíte, je ve skutečnosti místní škola. I když to tak nevypadá. Na tomhle místě přišli místní domorodci do styku s vědomím Kršny poprvně. Dnes a další dny navštěvujeme kmeny, které patří do skupiny Riang. A taky tak se říká i jejím jazyku. Tento jazyk má velice pramálo společného se sanskrtem nebo s jakýkoliv indickými jazykami. Ani bengálci jim nerozumí. Oficiálně je v Asamu bengálština a většina těch domorodců taky umí nebo rozumí, ale některý vůbec. Protože mluví jenom svoji řeči, Riang. Součástí našeho kázání bylo taky rozdávání sušenek dětem. Na mě osobně dělal velký dojem nevinnost těch lidí. Vůbec jsem s nich necítil nějakou závist nebo chamtivost.
No taky neměli důvod. Bydli v džungli, bydli v tom, co bylo stvořeno Bohem. Co dostanou, to mají. A nijak moc extra se nemusí snažit o nějaké vymoženosti, které nejsou k životu potřeba. Tak jako máme zvykem ve městech, v takzvaných civilizovaných oblastech. Tohle je místní učitelka. Mahara vždycky se snažil dostat do kontaktu s místníma autoritama, jako byli učitelé nebo starostové, aby mohlo kázání pak pokračovat dál. Přišel čas se znovu nalodit a pokračovat dál, kochat se okolní přírodou. Jeden způsob obživy, který používají domorodci, je sběr bambusů a jejich export. Tak několikrát během naší cesty člunem jsme viděli takovýhle mohutný splavování bambusů. Tohle byl jeden z těch nejdelších. Neměl konce a neměl konce. Další naší zastávkou bylo Harinčera. Častokrát jsem se ptal na ty různý názvy, co znamenají. Mnohdy to ani ty domorodci nevěděli. Ale Harinčera znamená osada jelinků nebo srnců. Na tomhle místě byla komunita oddaných už nějakou dobu a bylo to i znát podle toho, jak se chovají a na jejich nadšení. Vždycky věděli, jak přivítat Vaishnavy. A tohle je taky místní škola s místníma školákama. Recitovali
básničky o Kršnovi v místním jazyce a taky verše z Bhagavad Gita a další mantry. Měli vypracovaný celý systém abecedy, jednotlivý písmena značili různé jména Kršny nebo jeho oddaných. Jak v angličtině to dělali, tak stejně tak to dělali i s bengalskými slabikami. Možná některý z vás poznávají, že to jsou verše z Bhagavad Gita. Mají velice těžký přízvuk. A Maharáže mnohdy opravoval a ukazoval jim, jak správně to mají recitovat. Hey! Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.
A jelikož byl čas oběda, tak mezi tím připravovali v školní jídelně kičrí na oběd. Tady ten drozdík neměl žádný strach z lidí. Ještě několikrát ho uvidíte v dalších záběrech. Samozřejmě se jedlo z banánových listů, což je jeden z nejlepších talířů. A tady je znova. A byl zase čas pokračovat dál. Tady uvidíte jeden takový zajímavý úkaz. Tady ta rostlina, v angličtině se jí říká touch me not, což znamená nechytej mě, nedotýkej se mě. Nevím, jaký je přesný název v češtině. A jestli někdo zná tuhle rostlinu, tak a to napíše do komentáře. Mnohdy jsem si říkal, že je to jako v ráji. Někdy jsme se museli vylodit a čluny museli přeplavat těžké úseky bez zátěže. A to je náš batožinový člun. A tady jsme na dalším místě, které je taky takovým pionýrským kazatelským místem vědomí Kršny. Přesto ale už tady mají udělaný chrám z bambusu. Yoda, Dharma, Glani, Barbati, Bharata, Othara, Othara, Dharma, Sada, Tadatmanu, Sita.
A další bambusová karavána. Tady vlastně došlo takový malý bambusový nehodě. Lidi museli čekat, až se jim podaří ty bambusy vyprostit z těch skal. A to už jsme dorazili do našeho cíle, kde budeme několik dní, ale o tom až v dalším videu. Máte se na co těšit, bude tam o způsobu, jak žijí lidi v této oblasti. To místo se jmenuje Choto Jamira. Chci vám poděkovat za sledování dalšího videa Mayapur TV. V týmu Mayapurské televize pracuje celá řada oddaných, kteří zprostředkovávají vysílání do různých zemí, v různých jazycích po celém světě. Pokud chcete přispět na chod Mayapurské televize, můžete tak učinit. Bankovní spojení najdete v popisu videa. Příspěvky jsou používány na chod technického zařízení, jako jsou počítače,
vysílací technika, audio technika, provoz internetu a taky trochu nějaký ty elektřiny. Hare Krishna.